Ahoj, takže si jdeme zahrát Seven Days to Die. Jedná se o indie hru a je to v podstatě Minecraft spojený s, dejme tomu, Resident Evil. Je tady náhodně generovaný svět, plný samozřejmě zombíků, ale nejsou to jenom zombíci a prostě rovna. Ale víceméně, více či méně, samozřejmě i i vesnice a tak podobně. Můžete slyšet, jak ty zombíci tady jsou kolem. Ups. Tak to nějak funguje kraftění. Takže tamhle vidíme auto, tak můžeme prohledat. A máme tady nějakou plechovku chili a papír, tak to vezmeme. A tady to je nějaká, nevím co, ale je tam zombík. OK, je tady víc zombíků. Oh, a dokonce tady jsou nějaký oštěpy. Takže jsme umřeli. To je jenom kdyby to někdo nevěděl. Ale on nás to respawnuje. Tak jo, a vlastně tady máme i celou mapu. Tady vlastně vidím, kde jsem. Přesně. Přesně nevidím. Jo, tady jsem. A tady vlastně vidíme spoustu dalších věcí. Tady to je velká, obrovská vesnice. Znáš, když půjdu zpátky, tak se k ní dostanu. A zpátky jsem, tuším. Tady se prohlédám zase auto, vezmeme si spoustu věcí. Ráda, jinak když nás zabijou zombíci, tak nám vlastně zůstanou veškeré věci. Takže to je celkem v pohodě. Hra na to, že to je alfa, tak běží plynule na maximální detaily a vypadá v celku pěkně. Teďkonce to teda nejsou maximální, ale minimální, protože právě asi protože je to alfa, tak tak si moc nerozumí s frapsem. A tím nerozumím si, jako, že ta hra s tím padá, jsou nízký FPS, poklesy, frame dropy a tak podobně. No, takže my jsme z auta teďkonce dostali pumpovací brokovnici, kde si hodíme do tady toho pole a hups, máme ji tady. A můžeme ji krásně použít, ale zatím se nebudu, ale tamhle nějaký barák, tak ho jdeme taky prohledat. Jsou tam zombíci, ale s naší pumpovací brokovnicí to nebude problém. A vidíte, zničitelný prostředí. A samozřejmě střela do hlavy zabije na jednu ránu, v pohodě. A tady máme i pistol, jsme získali. Ups, tak už nemáme náboje v brokovnici. A my to tady... Jsme sebrali něco, nějaký kýbl. Tak sebereme všechno. A když od nich trošku poběhnu, tak si můžu vzít zase tu pistoli. Ups, tak to by nebylo dobrý a můžeme je tady krásně zase pohledat. Máme tady různý bugly. Je tady spoustu věcí, různě poházených a tak. To celkově ta hra je hodně zajímavá. To je protože tyhle ty hry jsou hodně oblíbený. A ještě k tomu, když se to podobá Minecraftu, tak to je úplně totálně bez, že jo. Jdeme dobře, jo. Se budeme držet cesty. Jak samozřejmě se tady musí pít, musí si tady jíst a tak podobně. Což je rozhodně dobrý. Prostě je to survival, jak má být. Zatím teda nacházím zbraně dost lehce, ale když jsem to hrál poprvé, což bylo asi před půl hodinou, tak tak to jsem měl teda problém s těma zombíkama. To bylo docela těžký, no, protože vlastně jsem tam nemohl právě najít žádný zbraně a tak a ono celkově těma pěstma moc zabít nejde. Ups. Tak nás zranili tady. Kaktusy nás zraňujou.
Právě můžete vidět, že ta hlína, že to je takhle rozkouskovaný, a když si pak někde najdu krumpáš nebo něco, tak se to dá sebrat a zničit. Ups, náboje. To je do nějaký automatický pušky. Respektive samopalu. Tak, ty křižovatce pojedeme doprava. Pak se dostaneme do obrovské vesnice plný domů. Ale ještě si projedu tam to auto. Tady věcí. Co nevím, co s tím budu dělat, ale tak třeba... Já nejsem s tím jistý, ale tuším, že v té vesnici právě by měly být nějaký ještě další přeživší, s kterým aby se dalo obchodovat. A nejsem si tím opravdu jistý. Uvidíme, co chvíle tam budeme. Very good, tady se fakt na hodně lehce hledají náboje a painkillery. Počkat, nechal jsem tam náhodou něco. Jo, plechovku nějakou. To je divný, že to je tolik věcí. To je nějaká obtížnost nastavená nízko. Auto. Ty předměty by se samozřejmě měly dát nějak kombinovat. To znamená, nevím, například, že když se najde nějaký tlumič třeba na zbraň, ale můžete použít na tu zbraň prostě. Ale nejdřív se vypořádáme teda se zombíkama. Zombíci nejsou zase tak jako složitě zabít, když máte zbraně, ale když nemáte náboje a tak podobně, musíte použít ruce a to je... Samozřejmě, že tady jsou i baseballové palky a tak podobně. Ale... to není tak účinné. Těžký. Ups. Tak. A máme to tady netknutý, takže to všechno pozbíráme. Hra může vypadat trošku nudně, ale když se to tak vezme, tak když se podíváte na nějaký gameplay Minecraftu, tak to vypadá nudně taky, že? A teď vám ukážu třeba, tady máme tu budovu, kde máme nějaký náboje, nemáme. Vidíte, tak se to dá prostě zničit. A ty bloky by se, ne, nedají se sebrat. Tak jo, tak jdeme dál po cestě. Skoro jsme. Ještě projdeme v křižovatku. Po chvíli trvat. Samozřejmě úkolem je přežít, že jo. Logicky, že je to survival. Ale nejsem si jistý, jestli... jako jestli ta hra má něco, co by vás pohánělo vlastně dlouho dopředu. Protože to může být po chvíli docela nuda. Zatím se to teda nezdá jako nuda, ale... myslím. Nemůžu si vzít nějak dvě pistole. Ne, ale tohle je méně použít. Ne? Tak jo, tohle máme obrovský barák. A tam vám ukážu přesun různých předmětů a tak. Dostaneme se tam hřeškem, protože nechceme přijít do styku s těma zombíkama. A když jsme právě jako nahoře, tak si můžeme sebrat takhle kus nábytku a dát ho prostě sem. Když sebereme další, tak zabarikádujeme ještě dolejšek. Tak, a oni se vlastně nemůžou jít, pokud to nezničej. Aha, tohle to je horší. No tak, jsou tady vlastně ještě různý druhy zombíků, jak můžete vidět. Pár zombíků a máme snad cajku. Ups, nemáme náboje na to.
To nemám fakt náboje. OK, a proč nic nedělají? No nevadí, jdeme prostě pryč. Se nahejbou, se zasekli. Parádi, aj. Pozbírat. Znám, sebrali jsme baterky. To se hodí právě pak na noc, logicky. Že by nemohli jít přes ty mrtvy. Tak spáme ještě do lednice. Vody. Tak a jdeme pryč. Ale bez nábojů. Co? Spáme, co máme v té čestce. OK, tak jdeme. Ať máme něco v ruce, ale moc nám to nepomůže. Snad mě neviděli odcházet. Což je to na... náboje. Jdou za mnou? Ne. Tak se tady přiklekneme a zkusíme se to nějak nabít. Už tady to vypadá, že to je přímo do té pistole. Už asi vím, jak se to dělá. Jsem tam pistole, jak ní zásobník, tak se mi nedoplní. Ups, tak to je divný. Prostě jdeme, no. Bo ještě mám jednu pistole. Ještě mám tady tu. A to už náboje má. No, ale nevím, proč se nevím mít zásobníky. Protože já jsem na to ještě prostě nepřišel. A my jdeme na druhou stranu. Sakra. Chybička. Každopádně dostanu se do toho města, do té vesnice a ukončím to. Protože to bychom tady mohl být pěkně na dlouho. Je škoda, že jsme neprohledali vlastně ty mrtvoly tam, co tam je. Už se vracet nebudu. Protože zatím den, ale nevidím slunce. Jo, takže to se mi líbí, že když jdu dozadu, tak vlastně je to takový prostě kotrma. Nevím, jak tomu říct, prostě, že se hejbe vlastně celý tělo. Jako kdyby se šlo dozadu, to znamená, že to zvyšuje trošku obtížnost. Nebudu sbírat ty odpadky, protože tomu docela celkem dost. Jo, a ještě něco, hraje se tady za ženskou. Což je taky dost divný, ale to se dá přežít ještě. A už jsme tam skoro. Tak už vidím první barák. A vidím králíka. Ahoj. Ahoj, ne, nebudu střílet, protože bych přivolal zombíky na mě akorát. Jo, už vím, s čím je to spojený. Hodně to připomíná Walking Dead. Což ale vůbec není chyba. To celkově zajímavý. No a teď jsem musel přivolat zombíky. Ze všech stran. Hodí, jdeme třeba sem do bytu. Nemůžem. Sakra. Tak musíme obejít ten barák. Třeba to tam půjde. Jo, jde to. Tak a jsme v baráku. Myslím, že si ho můžeme... Co to je? Nevím, jestli vydržej ty dveře, ale... Takže jo. Samozřejmě se tady musí i spát, tuším. No, netuším, ale myslím si to.
Protože jinak by to nebylo zas tak dobrý survival. Špane, při naší dací obrazovce tam bylo napsáno, co vlastně bude v příští betě. Teda v alfě. V druhé alfě. A budou tam ještě další nepřátelé a tak podobně. Což to je dobrý. Musíme to nějak prolomit, jestli to jde. Postřelit. Ne. Jdeme tady nahoru po šepříku. Co pak tady máme za poklady? Jo, použijeme baterku. Tyjo, venku, tyjo, se zbláznili. Ha? Super zbraně. To si vždycky hodějí. Už máme skoro plný inventář, koukám. To úplně dokonce. Tak jo, tak to, to jsme vybrali celý barák. Ale moc mi ven teda nechce. Ale venku to vypadá čistě. Tak proběhneme. A jdeme do tamhle toho velkého baráku. Do toho další nejde. Ups. No, každopádně dveře neotevřou, jsem o tom zbyl. Tak. Tady už to moc není. Aha, je to. Fajn. Zbereme si. Zbereme si tady. Fajn, ale mě by se hodili zbraně. Jsi někdo zabalil kufry, ale nebo odjel. Zabalil kufry a odjel. Bez kufry. Fajn, tady to nevypadá, že by bylo zbraně. Tady jsou zbraně. Jsem to zakřikl. Zakřikl. Zakřik. Jsem ještě nezvláštní. Co pak tady máme? Prosím, prosím, ať tady je nějaká lepší zbraň. Co je vůbec tohle? Myslím, co to je, ale chci to použít. Wow. Použijem to, co jsem říkal, že nevím, co je. No, tak já myslím, že to tady můžu ukončit. Takže tohleto je v podstatě celý, co se vlastně dělá v té hře. Hledaj se předměty a nebo to přežít. No, já jako nemůžu říct, že by ta hra byla vyloženě špatná, jenom si myslím, že celkově, respektive ten koncept té hry je dobrý, ale celkově ta hra by mohla být udělána trošku líp. Takže jo. Tohleto bylo 7 Days to Die. Ahoj.